tam teď nevyseru ani do toho. Víš, to je špatně, tu lžičku tam hoď. Olízni tu lžičku. Dej ten zbytek ještě. To mám jako tak? Ne, to lžičkou ne, pičo. To lžičkou tu cibulu. To tam nedej, to všechno. Nedej, to všechno dělej. Počkej. Já nevím, rukou to viděli. To naše jídlo, jo? To jsme měli žrat, ty vole. Ten pekáč v tom vypláchne. Hej, fuj, to vypadá hrozně, mě je špatně. Ty to jako ale hezký, vy zase utřeš ty ten hajzl. Ne, nasrat. Dělej. Já to nebudu. Tady máš ty takovou kapičku. Tak počkej, na to si musím